No povídej dál. Tam naproti, ale to už jsme ukazovali, ale co nás čeká teďkon? To je prostě tohle nádherný údolí. Dole ty lejky, projdeme to, ale nejdřív půjdeme tamhle. Úplně úžasný. Polehčím brčku. Opádíme. A sváče, půlce bagety. Byli jsme tamhle nahoře. Moc to nevypadá, ale je tady provozek na Václaváku. A takhle se to vám budeme chystat. Myslím si, že to bude v pohodě. Tady furt něco cvaká. Taky cvaká. Jako včera na tom Travel Channel. Ne, Channel Travel. Musíš říkat, jaký to tady je. Jaký máš to celý pocity? To je strašně unavená, bylo to strašně obtížný. Přejedená. Prostě... Holečka. Mé. Dole. No jo, ovce. No tak nic, no, my až budeme u těch jezer, tak nám řekneme zase naschle.